A z druhé strany už tam trojka padla. Pro nás hodně dobře, že se trakuje opět Davička. David Kranz měl až příliš toho prostoru a trefuje se po třetí. David Kranz úplně volný. No a ani na stínače nevykladl, trefuje svou čtvrtou trojku dnes. Poté přestřelce v úvodních 12 minutách, že Hradec teď ale zaznamenáme trojku Davida Krance.